Dobrá, pojďme k celám potravin, to je hlavní téma dnešní 90. Pane poslanče Nachere, co podle vás šroubuje ceny potravin, konkrétně v kontextu České republiky, vzhůru nejvíc? Tak je to obecně vlastně ta situace, která je na světových a evropských trzích, samozřejmě ta válka na Ukrajině, kde Ukrajina a Rusko dohromady tvoří, tuším, to si vzpomínám, třetinu světové produkce pšenice, pětinu kukuřice. Do toho se zdražují samozřejmě vedle toho už dlouhou dobu pohonné hmoty, energie, což jsou vlastně základní věci, které se potom promítají do všech ostatních cen a u těch potravin je to vidět nejrychleji. To znamená, tohle to všecko dohromady dává ten šílený mix. Mě na to mrzí ta věc, že vlastně vláda nedává do té společnosti impuls, že by to nějakým způsobem razantněji chtěla řešit, čímž by vlastně snižovalo inflační očekávání od těch lidí, protože inflační očekávání je často ten pozdější pohon pro inflaci, který má určitou setrvačnost. A tady je potřeba znovu připomenout, že se to propisuje do všech cen i do těch potravin, že my jsme na hlavu jedni z největších vývozců elektřiny, ale zároveň na přepočet na paritu kupní síly je u nás ta elektřina nejdražší, což je jakoby úplně nepochopitelný paradox. A jak říkám, on se potom propisuje všude, takže s tím je potřeba podle mého názoru něco dělat a my ty recepty navrhujeme jako opozice vládě dlouhodobě a třeba u těch potravin jedna z nich je buď snížit nebo úplně dát na nulu dočasně DPH, tak jako to třeba udělalo dvoukrokově Polsko nebo i jiné země. Nebyli bychom rozhodně jediní. Naopak, my jsme teď jediní, co neděláme v této věci nic. Pane poslanče Nachere, vy už jste zmínil, že by i česká vláda měla snížit DPH u potravin. Na druhou stranu, nepředstavovalo by to snížení příliš velký zásah do trhu s potravinami. Byl by proto opravdu důvod? Já vám odpovím, ale dovolte mi ještě dvě krátké repliky na to, co říkal pan europoslanec, protože on tady si vymyslí něco, co jsem já neřekl a pak s tím polemizuje. Já jsem neřekl dotace, já jsem neřekl slovo dotace v celém pořadu, mám pocit, ve vztahu k tomuhle určitě ne, nebo kontroly cen. Já jsem tady mluvil o daních, o snížení daní, dočasném snížení daní, který eliminuje ty skokové nárůsty, protože to není přirozený nárůst, to, co my žijeme. Stejně tak vy jste ho vlastně rovnou opravil, to jsem se napsal poznámku taky, tu superhrubou mzdu, pro ní hlasovali poslanci ANO a ODS. Z ODS máme premiéra a je to koaliční partner Spolu tady pana europoslance. Takže on to zase popíše tak, že to byla předchozí vláda. Ne, to byly hlasy ANO a ODS. A ano, mám čili část předchozí, abychom byli úplně fair, pane poslanče, část předchozí vlády, ta dominantní část a část opozice. Ano. A část opozice, která teď je ve vládě, to znamená, není možné říkat předchozí vláda, protože to šlo napříč. Jako celá řada jiných zákonů to šlo napříč. Stejně tak přehřátá ekonomika, jak jsem si napsal poznámku, mě by zajímalo, v čem to je. Kdyby mimochodem k té zrušení té superhrubé mzdy, to má tomu 7% snížení té daně, 7% bodů, nedošlo, tak si troufám říct, že ti lidé, kteří budou mít problém na podzim nebo na začátku příštího roku s platbami za elektřinu, tak už by to měli teď. Takže já opravdu nerozumím, o čem pan europoslanec, kterého se to možná nedotkne nebo nedotýká a nezažívá to, tak nevím, o čem mluví. Protože to jsou peníze, které zůstávají těm lidem, které mimochodem oni nerozfrcávají, oni je jen tak nepouštějí do ekonomiky a to on ví jako bankéř, že u nás jsou rekordní úložky v bankách, a které tam byly ještě předtím, než to začala zvedat Česká národní banka. My jsme jedna z mála zemí, kde je víc vkladů, než je poskytnutých úvěrů. To znamená, my jsme velmi konzervativní v tomhle tom země. Takže já jakoby neustále nerozumím, o jaké v tomhle tom případě přehřáté ekonomice on hovoří. Naopak to zvýšení třeba těch platů vlastně zabraňuje, aby ti lidé neměli velké problémy už nyní. A teďka k té vaší otázce těch daní. Je to reakce na to,
že už dneska vlastně stát díky tomu zvýšení těch cen vybírá více, než má v plánu. Vybírá více, než má v plánu, i přesto, že ti lidé začali šetřit. Protože se to počítá z větší základy. Ta inflace vlastně je dodatečné zdanění. Pomáhá to tomu státu vybírat, byť se nemění sazba, více peněz do státního rozpočtu. Takže i tím snížením té sazby by to neznamenalo, že by se vybralo méně oproti původnímu plánu. Méně oproti současnému stavu, ale ne oproti původnímu plánu. Takže já tomu bránění se, tomu, aby tady nebyly ty skoky, ty cenové skoky, které skutečně ty lidi trápí a jsou nepřirozené, ekonomicky nepřirozené, to není přirozený ekonomický vývoj, tak já tomu bránění se opravdu jako rozumím. Dobrá. Pane poslanče Nachara, připustíte, že to je přeci jenom zodpovědnější cesta, zodpovědnější řešení. Pomoct adresně, pomoct tam, kde je potřeba a současně se snažit být zodpovědným vůči rozpočtu. Za normálních okolností ano, za normálních okolností bych to podepsal. Jenom bohužel pan europoslanec žije v těch dogmatech, které prostě platí za normálních okolností. Ale my v normální době nežijeme a říká to i tato vláda. Tato vláda říká, že my jsme ve válce, my jsme v bezprecedentní ekonomické a hospodářské situaci, kdy třeba reálné mzdy poklesly nejvíce za posledních 25 let. A jinými slovy, ta opatření tomu musí být přizpůsobena. Takže se nelze do nekonečna tady jakoby řídit nějakými teoriemi, co by se mělo. Pan europoslanec ještě před 15 minutami nebo před 10 řekl, že není přítel dotací, jsem se ji napsal, a teďka řekl, že by teda to dával formou dotací. Nebo, jo, takže já teďka tomu nerozumím. Mě by docela zajímalo to nastavení, jak by to fungovalo. Fungovalo by to stejně tak, jak vláda přišla s těmi 5 000 na dítě? Také se vyhybala tomu slovu plošný. A pak vymyslela milion čistého a zjistila, že by se to týkalo 95% rodin. Takže já jsem to nazval kvázi plošné opatření. Jo, to jsou takové ty jakoby naschvály a to těm lidem vadí. Oni potřebují vidět nějaký krok a ne to, že se ta vláda nebo tady pan europoslanec vymezují vůči opozici nebo předchozí vládě, takže nebudou dělat plošná opatření, byť jiné země to dělají. OK, nemusíme opakovat, co dělají jiné země, ale pak přijdou s něčím, co v zásadě skoro plošné opatření je. Výsledkem toho a důkazem toho, že mám pravdu, je, že během 3 dnů vláda to změnila z čistého na hrubý, čímž to trošičku tomu pomohla. Tak já se jenom obávám těchto kroků, nic víc, nic méně. On to pan europoslanec řekl, výhodou plošného opatření je, že může nastoupit hned. A tady platí to, co říkal Zbyněk Stanjura v předchozím volebním období, když byl lídr opozice, kdo rychle dává, dvakrát dává. V momentě, kdy tady se budou tvořit parametry, tak vám taky můžou utíct týdny, měsíce, může tam být koaliční nedohoda, teď vám z toho vypadnou nějaké skupiny, když jsme to viděli třeba u toho, u těch 5 000, ano, že to je do 18 pane, let. Nachare, ale není to současně cesta k tomu, že následně nebude vůbec čeho dávat? Ale teď já jsem to tady před chvilkou řekl. Za prvé stát vybírá více, ano, jsou tam některé valorizace ze zákona, třeba důchodů, ale stát vybírá více a to strašení s tím zadlužováním v této době je hrubě nefér. Protože když se podíváte na míru zadlužení ve vztahu k HDP, tak to naše je široko daleko nejnižší ze všech našich sousedů. I bohaté Německo, jeho zadlužení je nějakých 67-68, teď mě nechytejte za slovo, procent. Ale třeba taková Francie 113% HDP, my jsme 43,5%. Já teďka jakoby nerozumím, já mám pocit, že my jsme jako Řecko, tak jak slyším. Kdyby jsem přijel Marťan a poslouchal pana Niedermayera a některé politiky, tak mám pocit, že jsme Řecko. Ano, na druhou stranu, pane poslanče, Národní rozpočtová rada už před rokem a půl velmi intenzivně upozorňovala na tom, že pokud Česko bude postupovat tempem zadlužování, jakým postupovala vaše vláda, tak během 2, 3, 4 let narazíme na dluhovou brzdu a budeme ve velkých problémech. To jenom, abychom byli úplně fair. Ano, ne, ano. A když se podíváte na ten vývoj toho zadlužení, tak zjistíte, že to zadlužení se za minulé vlády snížilo ze 44% vůči HDP na 29% a začalo se to otáčet v momentě, kdy sem přišel COVID. Jo, to znamená, tady byla předtím krize COVID,
A teď je tady krize Ukrajina. A rozdíl mezi náma je v tom, že já to teďka nevyčítám této vládě, ale současní politici u toho covidu to vyčítali té předchozí. Ale když už, ať už já spolknu dvě žáby a řeknu, OK, dobrý, nebudeme dělat plošná opatření, tato vláda to nechce, bezvadné, tak mi vysvětlete, jak je možné, že oni připravují rozpočty do roku 2025 a celkové to zadlužení má být 1,2 bilionu korun, což je zadlužení větší, než bylo za ty předchozí 4 roky. Tak v čem je teda ta úspora? Jinými slovy, ve výsledku se to zadlužení je rychlejší než za předchozí vlády, ale ti lidé nevidí ty efektivní opatření, což mně přijde jako šílená kombinace. Rozumím.